dalšího videa a tentokrát to bude zase nákupní video. Já doufám, že vám to teda nebude vadit, teďko vydávám hodně nákupních videí, tak doufám, že vás to aspoň trošku baví. A tentokrát to budou nákupy z českého DMK, protože jsem byla zase v České republice, takže je jasný, že jsem si koupila nějakou zásobu kosmetiky za pro mě levnější peníze, protože tady je bohužel všechno drahý. Takže se nelekejte, je toho trošičku hodně, ale já to mám zase na delší dobu. DMku jsem si koupila, jak u mě už jste viděli mnohokrát, že to používám, tak jsem si koupila batist, tenhle ten s originální vůní. A pak tehle, já teda nevím vůbec, jaká to je vůně. Tady píšou, že je to Marrakeš, suchý šampon s živoucí svůdnou vůní. Mně se teda ta vůně strašně líbila, takže se těším, až ho začnu používat. Víc už asi k batistu říkat nemusím, protože to je všem jasný. Potom tady mám dva odličovače očí od L'Oréalu, jsou to teda dvoufázový. Já mám tyhle odličovače nejradši, určitě jste je viděli v mých spotřebovaných produktech. Mám oči citlivý, mám suchou pokožku okolo očí a tehle L'Oréal mě úplně nejvíc vyhovuje. Ty oči mě po něm nepálí, ani nějak nesvěděj, prostě je to pro mě příjemný tenhle odličováč a že jsem jich teda vyzkoušela už docela dost a tenhle opravdu doporučuju. Pak jsem si koupila tenhle gel na holení od Balei. Já si takhle sem tam Baleu koupím, jakoby gel na holení, protože oni mají strašně pěkný vůně. Já normálně používám od Gillette, ale ta Balea je taky super. A tehle by mělo být s vůní grapefruitu. Tak jsem na to zvědavá. Nějakou jsem k tomu zatím ještě nečuchala, ale Balea má vždycky ty vůně opravdu pěkný, takže doufám, že bude i tahle. A když už se bavíme o holení, tak tady mám i žiletky od Gillette. Já používám tyhle ty jednofázový, mají dvě břitvy. A co tady píšou? Je tam teda ten zvlčující pásek a s dotekem aloe pro snadný skluz holícího strojku. Opravdu jsou tyhle ty žiletky super. Já je moc ráda používám a používám jednorázový, protože mi to přijde víc hygieničtější, když si prostě oholíte celé tělo a potom tu žiletku vyhodíte. A přesuneme se k mycím gelům. Já tady mám tehle od Palmolive. Jak vidíte, už jsem ho malinko používala. A je to teda gel a má tam trošku takové jako částečky, že to funguje trošku jako peeling. A už jste určitě tehle ten mycí gel viděli v mých spotřebovaných produktech, protože já ho mám moc ráda, mě to připomíná vůni lipa a já všeobecně sprcháče od Palmolive miluju, takže tehle jsem si koupila. Pak tady mám jeden sprchový gel od Balei a ten je teda z limitovaný edice. Oni teda tady píšou, že to je limitovaná edice, nicméně tenhle ten sprcháč už DMko prodává dlouho. A je to teda s vůní černého rybízu a vanilky. Ta vůně je fakt pěkná. Já to tady cítím, protože bohužel mě to malinko vyteklo, jak jsem to vezla v letadle. Bohužel ten tlak to trošku nevydrželo. Takže opět moc příjemný tělový mýdlo. Pěkně docela hydratuje, pěkně docela jakoby pění, nebo je příjemný na pokožce a ta vůně se mi opravdu moc líbí, takže určitě zkuste, není to vůbec drahá záležitost. No a pak jsem si teda koupila ještě jeden sprchový gel. Koupila jsem si jich víc, protože já většinou mám sprchový gely tak na 14 dnů, tady tu butylku, která má většinou tak 250 ml až 300. A tohle je teda od Radoxu, zvůní grapefruitu a myslím si, že to je bazalka.
myslím, že jo. Jo, grapefruit and... Jo, takže je to grapefruit a bazalka. Já tyhle ty svěží vůně na léto, na jaro mám strašně moc ráda, protože už začínám hodně sportovat a potom je strašně příjemný, když se osvěžím nějakou takovouhle svěží vůní. A Radox dělá taky velice dobrý a kvalitní sprchový gely. Tak, pak jsem si koupila mléko do sprchy. Je to teda od Nivea, je to s koenzymem Q10. Tady píšou, že je to teda zpevňující tělové mléko do sprchy. Já jsem teda tohle tělové mléko ještě neskoušela. Měla jsem jiný, to mi moc nevyhovovalo. Takže jsem zvedala, jak bude tohle. Jak už jsem určitě i v jiných videích říkala, já mám docela problém s mazáním, když lezu ze sprchy. A tohle je docela dobrý, protože když už jsem rovno v ty sprše, tak to na sebe napadlám, pak to smeju a jdu ven. A už nemusím dělat vůbec nic. Takže jsem si říkala, že to zkusím. Takže určitě pak uvidíte ve spotřebovaných produktech, jak jsem byla s tímhle spokojená. No, pak jsem koupila velkou butylku 400 ml Head & Shoulders a je to teda ten proti padání vlasů. Já už jeden mám na zkoušku a zdá se mě zatím docela v pohodě, docela dobré, nicméně samozřejmě výsledky tak rychle vidět nemůžu, takže jsem si říkala, že si koupím tehle ten velký. Blížíme se pomalu ke konci, takže naštěstí toho nebylo zase tak strašně moc. Já obvykle toho kupuju ještě mnohem víc. Ale tentokrát jsem si říkala, že to nebudu zase tak moc přehánět, protože si myslím, že třeba za měsíc pojedu do Čech znova, takže si zase něco pokoupím. A koupila jsem si teda 3 produkty od Mixy. A to teda tuhle micelární vodu. Je teda proti vysušování, což znamená, že je na suší pleť a taky píšou, že to je na citlivou pleť. Já teda s touhle micelární vodou zkušenosti ještě nemám, já používám většinou Garnier micelární vodu, ale říkala jsem si, že když jsem spokojená s jinými produkty od Mixy, takže zkusím i teda micelární vodu, takže zase se dozvíte nějakou recenzi, až produkt spotřebuju. Je toho teda 400 ml a cenu si teda už nepamatuju, ale možná, že je trošičku dražší než ta od Garnieru. Já jsem ještě koukala na micelární od Biodermy, ale neměli zrovna na můj typ pleti, jinak bych ji vyzkoušela. Takže třeba příště bude Bioderma. No a pak tady mám 2 produkty, které jste určitě viděli v mých spotřebovaných produktech. A to je teda ta řada na citlivou pleť. Je to teda odličovací mléko a odličovací pleťová voda. Už jste určitě o těch produktech slyšeli ve spotřebovaných produktech, takže asi k ním zase tolik říkat nemusím. Prostě mám je ráda, vyhovují mě na moji pleť a pěkně odlíčí, takže určitě vyzkoušejte. Tak jo, tak to by bylo všechno z nákupů z DMK. Já doufám, že se vám video líbilo. A já budu ráda za like, za komentář. Můžete mě napsat do komentářů, co jste si koupili v DMku vy, co bych třeba mohla vyzkoušet příště, až pojedu do Čech. A budu ráda, když mě budete sledovat na mých sociálních sítích, na Facebooku a na Instagramu, kde jsem pod názvem teda Nina from Zurich. Dávám to dolů, když tak do popisku videa. Mějte se krásně a já se budu těšit s váma u dalšího videa. Ahoj!